Dobrý večer. Je pátek 30. srpna a já vás vítám u losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Přeji vám hodně štěstí. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 45. 1. 77. 72. 51. 36. 54. 43. 61. 46. 27. 31. 69. 7. 17. 50. 12. 34. 13. A 20. Ve hře Šance milion losujeme toto šesté číslo. ...349-066. Všem výhercům blahopřeji a přeji příjemný zbytek dnešního večera.